Globální ekonomika je jako obrovské domino. Když se podíváme na summit G8 ve Francii, kde se řeší světová recese, zatímco menší ekonomiky, jako Česká republika, tiše prokazují pozoruhodnou odolnost. Pojďme se na to podívat blíž. To je zajímavý pohled. A co mě zaujalo, je, jak Česká republika právě získala tu významnou dohodu o bezcelním vývozu obilovin do EU. To není malá věc. Přesně tak. Bavíme se o kvótách 200 000 tun pšenice a 20 000 tun kukuřice. Podle zemědělského analytika Petra Havla by to mohlo vést ke snížení cen komodit ještě před plnou integrací do jednotného trhu. I když upozorňuje, že letos asi nebude výrazná nadprodukce. A co mě překvapuje, je ten růst českého exportu do EU. Více než 6% za 4 měsíce, přes 317 miliard korun. To je docela působivé, zvlášť když uvážíme problémy v Německu. No a to není všechno. Podívej se třeba na Škoda Export. Právě získali zakázku ve Spojených arabských emirátech za 100 milionů korun. Do roku 2004 budou renovovat elektrárnu v Abu Dhabí. 3 bloky parní elektrárny s výkonem 60 MW. To ukazuje, jak se české firmy dokážou prosadit i na velmi konkurenčních trzích. Ale řekni mi, jak tohle všechno souvisí s tou globální recesí, kterou řeší G8? Ne, je to vlastně perfektní příklad toho, jak menší ekonomiky nacházejí cestu z krize. Zatímco velcí hráči diskutují, menší země jednají. A ještě jedna věc stojí za zmínku, situace na ropném trhu. Tam se děje něco zajímavého s těmi cenami, že? Přesně tak. Na jedné straně máme zprávy o poklesu zásob benzínu v USA, které tlačí ceny nahoru, na druhé straně očekávání obnovení irácké produkce působí opačně. A OPEC ti oznámili zvýšení limitu produkce o 900 000 barelů denně od června. Ale podle Štěpána Pírka ze společnosti Colosseum se skutečná produkce paradoxně sníží. To je docela překvapivý vývoj. A víš, co je na tom všem tam nejzajímavější? Zatímco na summitu G8 se vedou složitá jednání o tom, jak řešit globální problémy, menší ekonomiky jako ta česká už aktivně hledají a nacházejí řešení. To mi připomíná staré přísloví o tom, že když se velcí hádají, malí konají. Ale co podle tebe dělá českou ekonomiku tak odolnou? Je to kombinace několika faktorů. Diverzifikace trhů, schopnost inovovat a pragmatický přístup k mezinárodnímu obchodu. Podívej se třeba na ten export. Když má Německo problémy, české firmy prostě najdou jiné trhy. A ta zakázka v SAE je vlastně perfektním příkladem. Není to jen o ceně, ale i o důvěře v technologické schopnosti. Přesně tak. A možná je to právě tento přístup, kombinace pragmatismu a flexibility, který by mohl být příkladem i pro větší ekonomiky. Víš, někdy jsou praktická řešení účinnější než velká prohlášení. To zní jako velmi důležité ponaučení z této situace, že cesta z globální recese možná nevede jen přes vrcholná jednání, ale i přes tisíce menších úspěchů a inovací. A když se na to podíváme z této perspektivy, současná situace vlastně není tak beznadějná. Vidíme spoustu příkladů úspěšné adaptace a růstu, i když čelíme globálním výzvám. To je velmi pozitivní závěr. Ukazuje to, že i v době nejistoty existují příležitosti pro ty, kdo jsou připraveni je aktivně hledat a využít.